Co jsi měl k snídani? James. Co si obvykle dáváš v kavárně? Ale já většinou začínám kafem. Potom si dám většinou pivko a pak Jamesna. Děkuju. Jsem vynechal pivo, co? Jaká je tvoje oblíbená káva? Kávu třeba v bioku poslední dobou. A chodím taky na kafe do Libera. Rád maluješ? Jo. Rád kreslíš? Jo, jasně, že jo. Jak jsi se dozvěděl o kavárnách naživo? Od tebe. Co je tvůj největší úspěch? Můj největší úspěch jako ještě nikdy jinde v budoucnu. Jak by zbalila holka tebe? Musí z ní energie, takže to mě prostě to mě zbalí. S kým budeš ještě vystupovat? S Kristiánem určitě. O čem si myslíš, že festival kavárny naživo? Vdechnout. Taky nějaký umění, kulturu mezi kavárny. Chtěl bys někoho pozdravit do televize? Tvoje děti budoucí, tak třeba Jindřicha. Ty komu jsem potřeboval nějakou pozvánku? Já Jindřicha zvu na nejlepší kavárenský festival kavárny naživo. Celý říjen ve všech kavárnách.